jsou ty momenty, které se mi vybavějí, když si vzpomínám na expedici. Vybavím si na setkání se svatým mužem v Katmandu, vybavím si buddhistický a hinduistický obřady, u kterých jsme najednou omylem byli. A nevybavím si to, jak mě bylo blbě. Samozřejmě vím o tom, kde mě bylo blbě. A vím, že umím pilotovat dron a u toho zvracet. Oceňovaný fotograf, držitel studentského Oscara, biolog a cestovatel a pilot dronu, Petr Jan Juračka. Ahoj, já vítám tě tady u nás. Tak čau, čau. Jsi jeden z prvních hostů, na který jsem vždycky přemýšlel, jako bych si hrozně chtěl pozvat. Jak se to stane, člověk? No, bylo to hlavně kvůli tomu rozhovoru, který máš u Martina Veselovského, jestli si vzpomínáš. 4 roky, no. No, to už je to nějaká doba. A je už jenom ten název, penisová rybička mě v Ekvádoru nepotkala. Připomínají ti to lidi často, ten rozhovor? Asi ne, člověče, já jsem to úplně zapomněl. No, oni tehdy využili tady tu penisovou rybičku jako do titulku, že taky trošku bulvární, ale jo, tak my jsme se toho tam trošku báli. Byť šance, že když se člověk úplně jako jede v tom pralese, že jo, ta penisová rybička jako čapne, fakt jako limitní, jako blíží se limitně nule, jo. Někdo kdysi jej poznamenal, že ten počet případů, kdy teda chlap přišel o to nejcennější, že jo, kvůli té rybičce, je vlastně menší než počet lidí, co zemřeli potom, co uhodil blesk, zatímco je žralok. Takový teď případ byl, byly dva, zatímco penisová rybička byla jedna, takže to je hodně vzácný, ale víš co, no, vzácný, ale nechceš. No. Přemýšlel jsi někdy, když jsi byl na cestách, že už se někdy domů nevrátíš? Se nesmí. Jo, samozřejmě jako člověk má výčitky, když někam odjíždí na ty větší, jako nebezpečnější věci. Prožíváme to vždycky, byť třeba teďka poprvé jdu na osmičku s tím, že ji chci vylíst. Tam, tyž, jako tam se může stát lecos, ale to není něco, na co bychom přemýšleli, a šance jako furt je malá. Jo? Těch Čechů, co zahynuli při těch činnostech, není naštěstí až tak moc, určitě těm, co to jako v pohodě zvládne se dostat domů zpátky. A to si nějak úplně nepřipouštím. Začal jsi na těma věcmi přemýšlet trošku jinak od té doby, co máš rodinu? No jasný, tak s dětskama to je jako vždycky jiný, ale je fakt, že já jsem odjížděl na Karviku a Vendulce nebyl ani rok, že jo. To bylo taky jako drsný. Vlastně návrat domů byl z těch horších návratů, jo. To bylo vlastně, že ta starší dcera mě poznala hned, ta se mě vrhla kolem krku, ta mladší mě nepoznala, no. Tak to je pro fotra, je to takový jako nepříjemný. Na druhou stranu to byla velká výhoda, protože jsem měl fázovaný vítání, jo. Že jeden den jsem se vítal s jednou a druhý den ta mladší pochopila, že to je vlastně táta. A ta se zase vrhla na mě druhý den, takže jsem měl 2 dny vítání, to bylo fajn. Jsme moc rádi, že nás sledujete a že se vám líbí tenhle ten rozhovor. Hodně z vás nás sleduje a nemá u nás odběr. Nezapomeňte nás odebírat, kliknout na zvoneček a sdílet nás mezi své přátele. Děkujeme. Když je tady řeč o dětech, tak ty jsi jako malej měl poměrně velký problémy s očima. Jo, no, já jsem se narodil s 12 dioptriema jako součtu, s tím, že jsem na to přišla v 16 měsících. Ale tak to není, s čím by se nedalo jako něco dělat. Jako rodiče mě naštěstí přihlásili do takové speciální oční školky. Musel jsem vyšívat, musel jsem tam dělat různý cviky, chodit s okluzorem, to bylo hrozný a dneska to mám perfektní. Já jsem říkal, že jsem zamlžil, jo, ale já jinak brýlema funguji celý život a jsem vlastně na ně zvyklý. Jo. Takže vědomě jsem si sundá. A vlastně jsem schopný bez brýlí číst, no, což je jako velká devíza. Když jsi byl takhle mladší a ještě si tolik neviděl, dělali se ti už nějaké plány na tvůj život? Jestli bys chtěl cestovat nebo... Tak já mám brýle od 16 měsíců, takže co jsem si plánoval předtím, to fakt nevím. Myslím, že maximálně tak jako řízek s kaší bramborovou, to bylo, nebo míchaný vajíčka. Ale to bylo taky něco, co jsem se asi tehrá zmohl mentálně. Ale já jsem chtěl cestovat vždycky, jenom jsem k tomu neměl tu příležitost, nebo kdo se to nikdo jiný má úplně, dokud si nevybuduje, že máš na ty lidi, co se narodili do cestovatelských rodin šílených. A v zásadě, že tak já pocházím z Holic, u Pardubic, z rodiště doktora Emila Holuba. Tam těch jeho cest jsme měli vždycky jako spoustu, že jo, chodil jsem na základní školu Holubovu, pak na gymnázium, která Emila Holuba, takže se dalo očekávat, že ten holub se aspoň člověku vetře do hlavy, že se na ně vzpomene. A byl to strašně hustěk. No, já jsem pracoval nějaký čas jako v muzeu v africkém, takže jsem měl spoustu jako v ruce exemplářů, který on jako sám balil, to bylo jako hezký. Kolik tě v té době bylo? 15, 14. A už od té doby tě to táhlo? Já jsem zase v 15. stal členem společnosti Přátel Afriky, nebo jak se to jmenovalo. Strašně jsem to užil, že jedu do Afriky. A pak mě štvalo, že tam nejde. To jsem mi splnil až o mnoho let později, samozřejmě ty Afriky, že jo, všechny.
Jako v tom, já jsem to muzeum byl furt jako od dětství, to jsem tím byl chycený, že jo. Dokonce doma máme jednu škebli od Nemela, jako. A proč jsi se zrovna vybral biologii a ne třeba si našel cestou svého dědy, který studoval chemii a byl v tom velikán docela? Jo, děda byl stej, ale vzpomínal se izolepy, měl kůže a kvědech věcí. On chtěl jako by mě trošku zbudit lásku k chemii, což se mu rád mě i povedlo, mě chemie bavila vždycky. Dokonce, když jsem maturoval z biologie a chemie, že, tak zrovna jsem si i pohrával s myšlenkou, že bych si hodil přihlášku na chemii. Mě se zajímaly polyméry jako dědu právě, protože mi to fajn. Ale pak jsem to nějak jako vzdal, protože biologie je lepší, co se bude nalhávat. Jako příroda je prostě jako stránka, jako krásná po všech stránkách, ale biologie prostě vede. Tam není jako žádná pochyba. A u toho studia biologie, tak tam se začal s posledním? To ne, hele, tak mě chytla přírodověda vlastně už v nějakých 6 letech, jo, rodiče mi koupili želvu, nějak jsem vyfasoval želvu, bylo to super, s ní jsem prožil vlastně strašně moc. My jsme s tátou chodili ještě mnohem dřív do přírody pořád, tak mě to chytlo prostě, jsme chodili po školce víceméně jako courat do lesa. Táta prostě měl jako výčitky, že si mě moc nevěnoval, že jsem byl úplně malej, že makal, že jo, potom zase makal na betlému a mezi tím měl nějakou dobu výčitky, tak jsme spolu chodili hodně do přírody a to nějak prostě čaplo. Petře, ty máš hodně kvalitní obsah na YouTube, co tam natáčíš. Děkuju. Já nemám ho moc, já nejsem právě ten YouTuber. Jako dávám jako výčitky a pak je nemám už, ale vždycky, když vidím třeba jako lidi, co dělají videa, jako ať už v mém oboru, nebo u těch bajků, nebo u toho focení, tak mi třeba každý týden prostě obsah, každý 2 týdny prostě a promou to a jdou to těch storíčkách prostě a mě to nebaví. Tyjo. Já bych jako seděl na mobilu a všem odepisoval, děkuji ti za komentář, posílám ti srdíčko, to by mě jako, to bych nic neudělal. Takže já vlastně na tom YouTube jako postuju videa taky jednou za 2-3 měsíce, prostě hodíme jednu věc. Ale je to zase věc, za kterou si stojím, která mě baví, která buď proběhne třeba v televizi, nebo to má něco za sebou. Jo? Takže toho obsahu není miliarda, ale tak za rok třeba 3-4 videa minimálně jako tam jsou. No. A tak zase vidět, že jsi na tím dal práci a když člověk to sleduje, tak ho to prostě baví. No děkuju. Jak dlouho jsi v televizi? Jak to myslíš v televizi? Jako... No, tvoje spolupráce s Víkendem. Jo, Víkend, hele, Víkend, tak ten přišel právě, když jsem vydal ten Neuron. Tak ten byl 2014 a můj první Víkend byl 2015, to šlo hnedka potom. Tam mi psala Šárka Loukotová, která vlastně tehdy byla šéfredaktorka Víkendu, s tím, že jí baví ten můj lehce neotřelý přístup. A jestli bych si netroufnul udělat reportáž do té doby, říkám, ty vlastně, pojď prostě, no jsem pak, až jsem pochopil, že to je nějaká sranda. Ale o to byla větší sranda, takže Šárka mě hrozně posunula, dala mi feedback na ty moje první filmy, rozebrala mi ten scénář úplně na prvočinitele, hnedka potom Šárka otěhotněla, nastoupila Adela Kengorová a ta do mě rvala, to byla nejpřísnější, co jsem měl z těch šéfů v televizi jako na Nově, ale musím jako zpětně říct, že její jako feedback byl hodně dobrý a že ta mě dala hrozně moc. Teďka tam je Vláďa Kouba, to je perfektní člověk zase a pod ním už jedeme snad 2 série teďka. A teďka se nachystáme nový díl, tak doufám, že bude na co koukat. No. To je celá zajímavý. Proč se to zrovna jmenuje Petrova divočina? Ale to oni to vymysleli na nově, tenhle ten název. Prostě Petrova divočina, ale ono údajně nepramení z té divočiny jako jungle, jako z typu spolupráce se mnou. Respektive z taky mají pocit ze mě, že to je divočina. Myslíš si, že je to tak chaotický? Jo, je, no. Tak ty v té pak už chaotický úplně nejsou, ale vždycky musíš z té hlavy dostat tu složitou změť myšlenek a z ní udělat ten jednoduchý scénář, aby to pochopil každý. A což není úplně jednoduchý, jo, že nesmíš zaběhnout do detailů, musíš se odprostit o strašně moc věcí, které bys tam třeba rád řekl, nemůžeš, protože máš jako 5-8 minut, musíte být zároveň koukavý, vizuálně zajímavý, nesmíš nad užívat animace třeba, voice overy, ani tam nesmíš před tou kamerou moc dlouho stát, je to takový, jako aby to mělo odpich, no, aby to ty lidi v televizi bavilo. Je těžký zjednodušovat vědecké informace pro běžného člověka, pro nebo ti to jde lehce? No pro mě až tak těžký není, protože já jsem celá běžný jednoduchý člověk, víš, takže já si to sám potřebuji taky zjednodušit kolikrát, ty věci jsou docela složitý, jo, takže teď jsme natáčeli v podzemní a jsem nepochopil půlku věcí, co mi tam studují ty geologové, protože jako když ti mluví o vrásnění, tyjo, a teďka oni mají přesně, jako oni hlavě vidí, který bylo kdy, prostě jenom naznačí a oni si jo, takhle se to mezi sebou řeknou a teďka ty jsi ztracený, protože jsi biolog a nejsi geolog a vůbec jako aha. Takže jsem si to zjednodušoval už na místě a naštěstí díky tomu jsme to pak jako natočili, myslím, že takže to bude to dobrý, bude to zábavný díl. Jak moc se dá sklubit věda s focením? No jo, hele, já jsem to měl jako dilema od nějakých svých 5-6 let, že jsem nevěděl, jestli jako chci víc fotit, anebo dělat tu vědu. To bys si fotil takhle jako mladý? No, vlastně od 11, já jsem v 6 začal s tou přírodovědou
A ta foce, to focení, tomu jsem propadl až v 11. Takže v 11 jsem, a teď jsem to řešil opravdu, to dilema, jo, protože jsem věděl, že nemůžu dělat obojí. A myslel jsem si, že nemůžu dělat obojí. Ale nějak ani jedno jsem se nepustil. Pak jsem šel na vejšku, focení ho jsem trošku jako nechal, ale vrhnul jsem se fakt do té vědy, že prostě jsem vůbec prvák, druhák na vejšce jsem prakticky vůbec nefotil. A pak jsem se právě díky tomu objevu toho našeho nového druhu dostal zpátky k mikroskopii a k potřebě fotit. Tak jsem využil nějakých jako elementárních znalostí, co jsem jako měl z toho focení. Měl jsem, můj první digitální foták byl vlastně mikroskop, jo, který měl vlastně CCD kameru. Začal jsem zpracovat ty data z toho mikroskopu, znovu mě to chytlo. Začal jsem si na fakultě půjčovat malinký kompakt digitální, ten mě strašně chytnul. No a od toho nebyl jako krok už daleko k digitální zrcadlovce. A ne, se mi to spojilo. A dneska to mám tak, že ta vědecká fotografie tvoří součást vlastně výraznou mý práce. A myslím si, a jsem si jistý, vlastně spíš bych řekl, že to spolu strašně krásně koresponduje, protože spoustu věcí nemůžeš popsat slovy, a zatímco u toho té fotky je to jasný, ta fotka toho řekne strašně moc. Takže to vlastně to spojení tam je. A mám jako svým způsobem i trošku výhodu, že jsem propadl k té fotografii, tak k té vědě. Takže ta vědecká fotografie, která kombinuje obojí, mě prostě baví. Jo, spousta vědců má možnost dělat super fotky, ale nebaví je to, nemají tomu vztah. A naopak spousta fotografů si hledá témata uměle i v tom mikrosvětě, aby měli co fotit. Ale jak zase nejsou přímo v tom oboru, nebo to hledají nějakým způsobem prostě obskurně na internetu, tak to nikdy nemá tu hloubku a není to tak zajímavý. Jo, že fotí něco, co už je stokrát nafocený, to jako nezajímáš. Tvé fotky z mikroskopu jsou poměrně populární a často se třeba objevují na hlavních stránkách různých jako odborných časopisů. Jo, to je celá sranda. My nejme bacha, my máme soutěž, víš, na katedře. To je celá můj tehdejší školitel Adam Petrusek. Takový fóreček, že prostě uděláme battle, která katedra na rámci fakulty. Takhle jo, my jsme 17 fakult, jestli se nepletu, na Karlově univerzitě, a když si vezmeš takový ten kafemlejnek, který porovnává články, tak prostě jsme, tady jsme my, tady je Matfis a tam někde hluboko jsou ostatní. A není to tím, že my bychom byli o tolik lepší, což samozřejmě jsme, ale je to tím, že náš obor víc méně jakoby hodně vede k tomu publikování. Jo? Že nějaký humanitní studie nebudou publikovat tak často a tak hodně, nebudou tak hodně moc citovat, jo? Protože to je prostě jiný typ oboru, jiný typ práce. Doktoři taky, ty zase mají někoho, aby ty články napsal, oni mají vlastně de facto ty data a nemají čas na nějaký psaní, že ani furt musí jako být rukama v tom pacientovi, tak řeknu, že jo. Teologové taky nejsou prostě, že by denně si u počítače vymýšlel, jako co by napsal za novou úvahu, která změní svět. Zatímco u nás od těch biologů a zejména u chemiků, ta produkce těch článků je jako esenciální, protože ty elementární objevy se publikují jeden po druhém. Nedělá se jako velká práce, kterou na tý děláš 50 let, už z toho už se nějak jako vyrostlo a dneska se ten výzkum dělá jako po kratších úsecích, aby to bylo operativnější. Takže máme tak strašně moc publikací, že teďka už se samozřejmě hraje ta hra, kdo bude mít tady v tom, kdo tady v tom, kdo má víc článků tady v tom časopise, nebo kdo má jako větší spektrum těch časopisů. A úplně absurdně, tak jsme řekli, a budeme zkoušet prostě utočit titulní stránky, takže máme taky krásný battle mezi několika katedrama, my ta vedeme. A prostě děláme to, že když publikujeme nějaký článek, nebo když nám ten článek vezmou, tak zároveň s tím okamžitě přikládáme fotky, když máme nějaký možný fotky, jo. Takže třeba teďka děláme Gekony, nebo kolega Lukáš Kaptochýl a celá jeho odborná věc, jako ten branže, oni mají strašně velký tým gekonářů, co dělají velmi zajímavý výzkum na gekonech, tak prostě jednou za čas prostě přijde s gekonama, pojď nafotíme gekony. My si tady v botanické zahradě uděláme hezký dva dny, fotíme gekony, simulujeme australskou poušť, Sahel, džungly, prostě to všechno tam v té botanické zahradě nasimuluješ jako pozadí, nafotíme gekony, no a on pak má sortu jako nafocených gekonů a když mu vychází hezký článek v zajímavém časopise, tak tam šopne fotky a nechcete náhodou fotku na titulku. A dost často se stane, jo, to je super, to je bomba, nemusíme nic kupovat na Shutterstocku a bereme, jo. Takže mi to takhle jako docela, a nás to hrozně baví. Mě to přijde jako super challenge. Ještě furt nemá titulku Science, dvakrát mi utekla těsně. Ne, jednou mi to řeklo Nature, jednou Science, a velmi těsně, jako jo, to mě docela mrzelo. Je to takové jako prostě zábavná, pro to chvíli není to nic důležitýho, ale ty titulní stránky mě prostě tím způsobem baví, no. Tak když jsi zmiňoval vaše jako honění se nějakýma challengema, takovýhlema zábavnýma, tak ty už máš své poprvé už taky za sebou, když jsi objevil ten nový druh. Jo. Organismu, sice je to malinkatý brouček. No zase, tak brouček to není to korýš a není tak malinkatý, on má 2 mm. Jako, a to už je docela,
Bacha, to dneska se popisuje mnohem menší věci, 2 mm zvířat, to už je docela velkem viditelný, už je to jako... Už se těm vyjde na mikroskop. Ještě furt se vyjde na mikroskop a ty větší už se nevejdou. Ale to bylo příjemný, jako zase nebylo to, že by měl člověk životní sen popsat nový druh, v některých oborech je to běžný, jo, když se třeba pracuje hodně s genetickou informací v těch nižších organismech, v nižších, tak v vozovkách, tak tam se popisují nový druhy běžně, jako u rosivek, no tak to je Katka Kopalová, ona z katedry má, nechci přehnat, ale jako více jak 10 druhů, jako třeba, jo, tam to jedu jak na běžícím pásu. My jsme to jeli jako zase úplně jinak, dali jsme strašně moc času do té fotografické dokumentace, protože je to větší zvíře, to se i pitvá samozřejmě a operuješ tomu mrtvá, pitváš to zvířátko, vyndáváš z něho ty jednotlivý orgány a ty pak překresluješ nebo přefocuješ, tak svým způsobem to jako zažere víc času než u těch jako mikroorganismů. No, takže to hodně pracný, do toho máš ještě i genetiku, aby ti to lícovalo s morfologií, takže to není úplně prčo. Teďka znovu popisujeme nový druh, jsme to odeslali jsme předevčírem do vědeckého časopisu, ale tam máme třeba jenom morfologii, protože nemáme vzorek prostě, který by nám umožňoval analýzu DNA. Jo. Já jsem se snažil chytit na Kubě, tam jsme chytili něco trošku jiného, jiný druh. A na Kolumbii prostě, to zvíře žije prostě jenom ve 200 jezerech nebo málo jezerech ve Vysokých horách Kolumbii. A tam se teďka zase nedostaneme úplně, no. Byl nějaký, jakoby... Často jsme zmiňovali jako samý hezký zážitky, ale byl fakt nějaký jako hrozný zážitek jako z tvých cest, že už jako měl jsi jich hodně. Těch je spousta, já většinou jako nevyprávím, protože to není moc příjemný a jako je to běžný, tak takový ty běžný věci, když jsi na horách, tak jsi poblitej, posraný. Dobrý, tak to tam nebudem to dávat. Máš teploty, ne, jako klidně můžem, to je v pohodě, prostě jako patří to k tomu, jo, a počítám s tím, že to přijde znova, jo. Máš horečky, zimnice, pak ti prostě střídají se ti teploty. Bolí ti hlava příšerným způsobem, stuhlí tělo. To těm horám patří, ale na druhou stranu to tam prožívají všichni, takže to není až tak zajímavý, jako to, co je hezký třeba. Jo. Pro mě, když se řekne Amada Blamdyka zpětně, tak mnohem hezčí vzpomínky jsou k tomu, co jsem tam viděl v té dvojice, jak jsem měl úžasný štěstí na počasí. A 2 noci jsem vlastně, jednu noc navíc jsme s Honcou Trávou a Smiry přespali, byť jsme nemuseli, prostě v té vysoké výšce, abychom mohli ještě fotit východ slunce, což bylo super. Teda oni to prospali, já jsem to fotil. Ale jsem to strašně vděčný a to jsou ty momenty, které se mi vybaví, když si vzpomínám na expedici. Vybavím si na setkání se s tím mužem v Katmandu, vybavím si buddhistický a hinduistický obřady, u kterých jsme najednou omylem byli. A nevybavím si to, jak mě bylo blbě. Samozřejmě vím o tom, kde mě bylo blbě. A vím, že umím pilotovat dron a u toho zvracet. Ale není to to, o čem by člověk často psal, takže to vlastně může z dálky vypadat tak, že všechno zalité slunce má pozitivní, ale samozřejmě to sebou obnáší spoustu negativního. Další věc, třeba finanční stránka, kde jako financování, to bych ti mohl vyprávět, jo, jak já tam jako neumím moc tom chodit a sehnat finance na takovou cestu vůbec není snadný. Tak jsou pak takové nepříjemné zážitky i doma, kdy jsme třeba se dostali s rodinným účtem totál jako do špatného, už to vypadalo, že jako o všechno přijdem a nakonec se ukázalo, že jsou tady dobří lidé a nakonec se ukázalo, že MOL TV prostě jako vydali nové faktury, nebo abych to mohl zaplatit, Nikon mi šel na ruku a všichni, my ti pomůžeme, aby jsme z toho dostali, protože chceme, aby jsme fungovali dál a tam pak poznáš, kdo všechno se do tebe postaví. Ty partneři, jak jsem říkal, to ten sponsoring je více méně manželství. Já jsem byl v hajzlu a ty sponzory to třeba viděli, ty partneři a strašně mě pomohli. Jo. Takže i proto já jim teďka mnohdy pomáhám a neřeším primárně to, co z toho budu mít já, protože vím, že já jsem v tomhle taky dlužníkem. Teda, no. Když to přestává být sranda, od kolika kilometrech? Od kolika metrech? Jakmile zavřeš dveře v bytě. Fakt? No jasně, tak to už začne prožívat. Už je příběh prostě. To už je jedno, jestli jsi tam nahoře nebo jsi na cestě. To už to jede. Jakmile... Já vím, že jsem šel když jsem šel na Amada Blam, tak to jsem vlastně ještě vedl holky do školky a už jsem měl všechny ty krámy expediční sebou, jo. To je jako nějakých 40 kg věcí jsem táhnul do školky, protože za školkou už je MHDčka, šel jsem na autobus a mě to vzal na nádraží a jsem vlakem do Prahy, jo. Tak to vím, že mě tlačili botičky, jako. A s dětma takhle jdeme, krásný svítání, jo, protože to byla brzo ta školka, jo. A holky, hele, nebo já na ně říkám, holky, mě asi bolejí nohy. To ti dostal jako nedošel, říkám, asi ne. A my školku kousek vedle baráku, víš. No a tak ještě cestou do Prahy jsem si to rozmyslel, ještě v Praze jsem si ty dal nový pohorky. Ty stejný o čísle větší, prostě Janča v Hannibalu říkala, ty máš prostě malý boty. Tak, a ty, co jsem měl byla dvojice, tak jsme nechali v Hannibalu a vzal jsem si o čísle větší, prostě stejný model. Taky trapas se mi stala. Ale v tu už jsi na cestě, už řešíš tady ty věci a
A blbě ti může být z nervů před tím, než jsi na letišti, protože nevíš prostě, co zbyt za průsery a vždycky musím vysvětlovat všechno, že jo. Furt vysvětluješ průsery prostě, jo. Na Karvice nás málem zastavili v Praze už, protože jsem udělal chybu trošičku, no. Jsem balil prostě příliš kreativně. Jo, využíváš ten prostor na ty věci, abys to měl co nejvíc jako zbalený. Takže když na rentgenu viděli můj mikrofon, což je takový dlouhý mikrofon, tak jako tyčový mikrofon s dlouhým kabílkem, který jsem uskoval do termosky, tak to jsem byl zakleknutý, zase za srdce vzal, říkám, ne, to začíná fakt brzo. Jo, a pak jako jestli kdy ti bude blbě, na Karvice mě bylo nejhůř ve 2000, protože jsem chytil nějakou infekci, jako jo. Pak ve 4000 mě bylo blbě a v 6 jsem byl v pohodě, jo. Na Amara Blahu mě bylo blbě v 5000. Nikdy nevím, jaký to bude a podle mě to nemá jako žádný řád. Prostě jak to tomu tělu sedne, jak moc je odpočinutý, jak moc se prodechal, tak to ti to tam potom jako sedne nebo nesedne. No. Kolik těch velkých hor už máš za sebou? Jenom dvě. A ani tady jsem nebyl nahoře. Já nejsem žádný velký horlezec. No. Takhle mám ještě nějaký jiný samozřejmě. No. Tak, jo, Kilimandžáro taky třeba velký, ale to už taky, to není lezení. Kilimandžáro je procházka, jenom je hodně vysoko. Jo, ale nejvyšší hora, kde jsem fakt stál na vrcholu, je Lobuče, nebo Lobuce, což je jako něco přes 6000. Na druhou stranu tam má dva vrcholy, já jsem byl tam trošku nižším, protože ten druhý je sebevražda. Tam se nemoc jako neleze, tam bylo minimum lidí na světě. Taky malinký kopec, začátečnický de facto. Jo. A Marablám, tam nám chyběl kousek, tam nám chyběl 200 metrů. Na Karvojce já jsem ani neměl jako úmysl, ani vybavení, ani pojištění na to jít nahoru, jo. Ani permit vůbec, to ne. Teďka ho mám, teď všechno mám, tak jsem zvědavý, jestli to vyjde, třeba ne. Můžu držet palce. Co se týče techniky, netrpí i ona? Je v pohodě úplně. Současné hračky vydrží všechno, jako já si myslím, že ale když to rozumíš, tak ty foťáky zamrznou, odmrznou, ty jedou, prostě neřeším, kamery mi, jo, co trpí? Drony. Ten taky, na baterku. To musí mít baterku. A akční kamery. Jo, jako klasický GoPro mi nefunguje tam nahoře nikdy. Protože mám malý baterky prostě. Já nevím, jak to dělají, že někomu to funguje. Když jsme to měli v náprsní kapse, dali jsme to do toho té kamery, tak to prostě nefungovalo. Na tom na Karvojce třeba Mára Novotnej na shoulderu v 8000 to vyndal. Úplně čerst, jako měl to nabitý z bejzu. Servu to měl na těle a taky mu to nefungovalo. Teďka budeme experimentovat letos s novýma akčníma kamerama, máme jak od DJI, tak od Insta360, takový dva nový produkty, které mají větší baterky a čistě teoreticky se dá předpokládat, že jo, takhle, mají asi čtyřnásobný, jo, u těch GoPro a očekáváme, že fungovat v tom mrazu perfektně budou, no, tak doufám teda, že to bych strašně chtěl ty akční záběry z toho mít. Co je třeba super, tak máme malou akční kameru, která jmenuje se to Pocket, Osmo Pocket a je to vlastně malinká věc, gimbal. Ten máš permanentně v obalu, takže ti jako nenamrzá nic, máš ho v bederním pásu, jen to vyndáš a tou rukavicí vlastně svíráš baterii, takže ta baterie nepromrzá a fungovalo mi to v 6000 úplně úžasně, krásný stabilní záběr. Počkej, myslíš takovou tu tyčku jenom, jak tam je jenom ta kamerka na tím? Jo, tak to je perfektní. Jo, já jsem koukal, teď je to druhá verze, to je perfektní. To jsem ještě neměl v ruce, těším se ani, to bych chtěl mít sebou. Jo, to jsou věci, které fakt fungují, jo, musím říct, že na to je spolech, je to jako je to hezký výstup z toho, jo, to 4Kčko, je to stabilní. Jasně, že to není noční kamera, akční, prostě do šera, ale je to na ty záběry, prostě, kdy můžeš si to nastavit, tu expozici a vyndám a jedu. To je hrozně důležitý v těch horách, protože jak musíš vyndat stativ nebo velký foťák nebo něco šrobovat, tak je to čas a ty ho nemáš nekonečně a tam je hrozně důležité být rychlej. Jo, potřebuješ jak i na hru, tak důležitý být aspoň trošku rychlej. A tady s těma malinkýma věcma to jde. Nebojí se toho, že tím, jak se hrozně vyvíjejí mobilní telefony a foťáky v nich, že to jednou přijde do toho pointu, že už v podstatě nebudeš sebou muset tahat velký foťák? Tohle nikdy jako nenahradí foťák. Jako, já mám X-ko, to je fakt jako super kvalitní, mám tady dva ty objektivy. Na storyčka dobrý, na spoustu věcí dobrý, ale i fotím do ravu tady v tom můžu, jo. Ale pořád je to, když se podívat, jak je to veliký, jako, tak velký je ten čip, jak velká je ta optika. Takhle. Petr Horký vždycky říká, že snad v každém jeho filmu za poslední roky byl alespoň jeden záběr z mobilu. Kvůli tomu, že ten mobil dokáže být pohodově na místě. Jo, třeba klasický případ, jeho film skoro dostal český holva, že jo, za film Století Miroslava Zekmunda. A nějaká byla velká ta sláva, velká akce a pan Zekmund začal tančit.
No tak rychle vytáhl telefon a natočil si to. Protože než kameraman někde po hotelu vyndal kameru, tak bylo po všem. To bylo pár. A to je záběr, který pak do toho filmu prdneš. A to má smysl. Jo? Takže vůbec se tomu nebráním, že když máš ten telefon u sebe, něco se stane, rychle něco, tak si to jako cvakneš, nafilmuješ a pak se zjistíš, že to bylo tak důležitý, že to pak do toho filmu použiješ. Ale to je výjimka. Jo? Jako, že to, že by to mohla nahradit foťák ani náhodou, to nejde. Jasně. Děkuju moc, Petře, za to, že jsem se zúčastnil rozhovoru. Bylo to super. A budu se těšit určitě na nějaké tvoje další fotky a tvoje cestování. Určitě běžte se podívat na kanál Petra, má spoustu skvělého obsahu, nebo jeho pořady na molu, na víkendu. Určitě nás nezapomeňte sledovat na Instagramu tolky.cz nebo na Spotify, na YouTube či na Apple Podcast a my se s vámi budeme těšit zase jindy. Čau.